To jen tak, jako kdybyste se prostě na tu strunu, která a hraje se na to flažoletovou technikou a v podstatě tady tou pákou flétnu šakuhači a šerpu kesa. Raz, dva, tři, čtyři, raz, dva, tři. Vlastislav Matoušek je hudební skladatel. Na konci každého dopisu připojuje zvolání. Šťastně, ať jsou všechny bytosti. Nedávno rozeslal všem svým přátelům zprávu, že mu kdosi ukradl mobilní telefon a ta končila dvěma větami. Jestli zas na nějaký ušetřím, dám vědět. Šťastně, ať jsou všechny bytosti. Je teprve asi měsíc. Ještě jsem s tím nestačil vlastně nic prožít. No a jinak nástrojů tisíce tady nahoře, jsou jich prostě opravdu stohy z celého jako světa, protože to mám jako hobby, sbírám to, nosím to svým studentům. Platí to tedy zejména na tom Blízkém východě, vůbec celá severní Afrika a celý ten vlastně islámský arabský kulturní okruh, tam kdekoliv někdo hraje na šalmajový nástroj, tak vždycky používá tedy tuto techniku cirkulárního dechu. Toto je třeba z Egypta nástroj mizmár. Tady se nám přinesl šenaj. Mám pocit ale, že někde ještě tady budu mít k tomu plátky. Ono, ta práce s mladými lidmi člověka opravdu povznáší. Ono zní to trošku tak jako přitrouble, že jo. Ale já jsem přesvědčen, že to tak opravdu je. Ty mladí lidé tě inspirují a hlavně ti zabránějí v tom, aby si úplně zblbnul. Protože člověk si nemůže dovolit předně předstoupit a opakovat třeba ty samé věci, které dělal před 5 lety, před 10 lety. Musíš prostě na sobě furt pracovat, musíš na tom zkrátka vždycky něco dál udělat a to je nejistější způsob, jak toto zajistit. Kdybych nebyl tlačen třeba tím, co se děje kolem, tak bych si třeba leccos odpustil. Hrál bych si na šakuhači a meditoval bych a už bych tolik nečetl odbornou literaturu, nedoplňoval ty znalosti. Ale ty jsi skladatel jak se to říká, moderní, klasické hudby, takhle to, se to dá říct. Já bych to nazval soudobé vážné hudby. Ono to, všechny ty názvy, každý z nich je tak svým způsobem zavádějící, ale to slovo klasický navozuje příliš představu takových těch věcí spojených prostě třeba s Beethovenem, s Mozartem a podobně. Frakoude. Moje oblíbené slovo. To je taky takový anachronismus. Vidíš na mě a vždycky si viděl, že v těchto těch věcech já nejedu. Tyhle modely nezdílím zkrátka a programově to narušuju ve všech svých pozicích a funkcích. Čili když vystupuju někde jako skladatel, tak zkrátka se spíš podobám nějakému alternativnímu hudebníku či folkovému zpěváku, než prostě exponentu soudobé vážné hudby. My jsme se jednou potkali na Hradě, na té slavnosti 28. října, tam byl každý, to můžeme klidně přiznat. A ty jsi tam měl na sobě oblek a přitom jsi byl na boso a měl jsi vietnamky. Jak je to možný? No, jednak já chodím na boso vždycky tak od března do listopadu, protože prostě mi je horko na nohy. A nemám rád chodit v ponožkách, mám rád prostě jako nohy, které jsou blízko u země. Takže často nosím takový ty tradiční japonské botičky, ty, jak jim říkáš, vietnamky. No a mám pocit, že když jsem měl černý sandály, neboli večerní sandály, takže to byly večerní vietnamky, to nebyly sandály. Sandály. Dobře. To byl pro mě největší zážitek z celého Hradu, já samozřejmě moc to nepotřebuji. Řeknu ti, že mi s tím dělali určitý problémy, nechtěli mě vpustit. A já jsem se musel u vchodu trošku rozčílit, že to je jak za bolševiků, že prostě zase mě někdo kádruje. Proč bych nemohl chodit bez ponožek, když uznám za vhodný?
No a nakonec pak teda telefonovali takový mladí chlapci, že prostě to je nejhorší. Člověk si připadá jak za úplnýho blba. A tak jsem, musel jsem trošku jako zahromovat a pak někam zavolali a zjistili, že to snad nebude úplně na závadu. Václavu Havlovi to rozhodně nevadilo. No, říkáš skladatel soudobé vážné hudby. Jak se na tom stojí soudobá vážná hudba, jak si v kontrastu k ostatním soudobým hudbám? No výborně. To je výlučná záležitost, to není věc pro každého, tak jako na osmitisícovky nemůže líst každý. Psát symfonii, to je jako když lezeš na osmitisícovku. To nemůže udělat někdo, kdo prostě předtím 20 let na tom nepracoval a neprošel si prostě tím školením. A... Máš symfonii napsanou? Mám jich celou řadu. No tak, celou řadu. Tři. Buďme skromnější, jak říká Jaroslav Cimrman. Ty jsi ses naučil noty poměrně pozdě, ale sám, když píšeš některé skladby do not, tak vypadají strašně zvláštně a já jsem měl pocit, že i dokonce graficky vytváříš nějakou muziku, že třeba se Sansara, že co si složil, že taky hodně vychází z toho, jak to vypadá všechno, tak je to pravda? Je to pro mě důležité, ten vlastně vizuální aspekt té hudby, myslím si, že je zajímavým prostě vlastně, nebo zajímavou rovinou. A mě to těší, já jsem taky hodně se věnoval výtvarnému. Připadá mi, že to je cosi, co tomu dodává další rovinu, která to povznáší nějakým způsobem. Nejenom to, co je slyšet, ale i to, co je vidět. Můžu vám i k tomu pustit. Hrálo to Burianové smyčcovou kvartetu. Já jsem totiž trapně úspěšný jako komponista soudobé vážné hudby. Přitom nedělám žádný kompromisy. V životě jsem se neohlížel na to, jestli se to bude někomu líbit nebo ne, protože to opravdu mě nezajímá. Musím přiznat, že takový ty věci měřit tvůrčí činy úspěchem, to mi připadá jako hluboká perverze, která prostě s kterou je potřeba se nějakým způsobem jako utkat. Takže tu hudbu skládáš především jako pro sebe? Skládám ji pro lidi, kteří nahlížejí svět podobně jako já. To znamená, lidi, kteří těší poslouchat hudbu, kterou poslouchám já, určitě potěší to, co napíšu. Jo? Řekčeno takhle. A to je jediný skutečně autentický přístup ke komponování. Že kdokoliv vlastně kalkuluje s tím, aby se to někomu líbilo, aby to oslovilo určitý procento populace a tak dále, tak už dělá show business a ne hudbu. Vlastíku, ty jsi nejenom teda ten skladatel soudové vážné hudby, možná tomu tak můžeme říkat, jo. Ale já vím, že hraješ v etnických souborech, zpíváš se sborem klasické, to je opravdu klasické vážné hudby. Byl jsi, nebo možná ještě občas si, teď nevím, co zrovna děláš, rockovej baskytarista, skladatel, měli jsme spolu rockovou skupinu kdysi. A to jsem vynechal určitě další žánry, v kterých působíš. Jak se to slučuje s tím, že jsi skladatel soudobé vážné hudby? No, všechny tyhle aktivity jsou vlastně takovým inspiračním polem velkým, který prostě umožňuje řešit ty problémy v té kompozici vlastně určitým způsobem netradičně, nově. Jako dává ti to velký potenciál prostě k originalitě. Musí to být cosi, co děláš z vnitřního přesvědčení, a ne protože si tím chceš jako vydělat nějaký peníze. V tu chvíli přestáváš být pravdivý. Zlý začátek, zlé skončení vždycky téměř mívá. To srozumí, že klam není, kdo píseň přespívá. Zlé začaly Kalvínové, zlé dokonali stavové, všichni rebelové. Tak něco na ten spisek.
chtěli by trochu poladit, no na to není čas teďka. Ale jsou to nejkrásnější dudy na světě, můj nejnovější nástroj mimochodem, který mám teprve necelý týden a čekal jsem na něj 6 let, než mi ho můj přítel Pavel Číp ze Zubří vyrobí. Takže třeba tady to vylejvání cínem, to je prostě cosi tak krásného. Je to rekonstrukce nástroje, který se mi vždycky strašně líbil. Mimochodem, dva jediné exempláře se zachovaly právě u nás, jinak tyhle nástroje znám pouze z vyobrazení. Takže, moldánky. Každý den zahajuju tím, že si zahraju jednu z těch skladeb, čel svůj zem. Tam mám tak to udělej. No. Udělej to. To udělám, ale předtím ještě vždycky si udělám širšácáno, Honzíku. To je od mých 18 let. Padají přístroje, sorry. Dá se s tebou mluvit takhle, když stojíš? No dá, ale není to vhodné zrovna. Hele, a ty jsi v tom vězení, když jsi byl zavřený, jak jsi tam taky cvičil jogu? Každý den, velice intenzivně. To jsem tam dělal třeba i hodinu a díl denně. A potom se všude dočteš, že to probouzí ty takový ty paranormální síly a schopnosti. A vím, že mi to dělalo hrozně dobře, že mi to moc pomáhalo. Hele, a jak dlouho jsi tam byl zavřený? 15 měsíců. Čili standardní vězňové, když slyšeli, že jdu na 15 měsíců, tak si říkali, to bys odseděl na žiletkách, ani si nestel tady u východu. Ty jsi to dostal za co? Jeden můj kamarád napsal pár básniček o socialismu, Sovětském svaze a policajtech. A já jsem jako takový, tenkrát jsem měl pocit, že dobrý vtip, jsem to rozepsal v několika kopích a rozdal jsem to kamarádům k Vánocům jako vtípek. A nějakým způsobem to prostě objevili a zjistili, že to je teda jako protistátní činnost. Takže mě, ze mě udělali vedoucího odbojové skupiny. Jmenovala se to Matoušek a spol. To je blbý, se tomu spojují. Ne, ne, naopak, podle mě to je dobrý vtip. Myslím si, že každý by si měl tuhle věc vyzkoušet. Ta existenciální zkušenost toho, že tě někdo zavře za naprostý nesmysl, je cosi, co tě nesmírně spirituálně poznese. A jak to teda každému bych to doporučoval. Jak tě to spirituálně pozneslo? No, hned první den, kdy jsem byl na vazbě, tak jsem si uvědomil, že toto je naprosto nepřenosná zkušenost. Můj otec mi celý dětství vyprávěl, jak byl v koncentráku, jak přežil pochody smrti a tak dále, všechny tyhle věci. A já jsem měl pocit, že jako si umím představit, co to je, když tě zavřou. A hned ten první den jsem toto všechno odvolal a uvědomil jsem si, že to prostě ti nikdo nezdělí. To, tu chvíli, kdy tě opravdu zavřou a nevíš, co s tebou bude, to je prostě cosi tak jako silného a nezdělitelného, že si to prostě každý musí prožít. Každý mých komusů musel mít 3 nástroje, klobouk tengai, flétnu šakuhači a šerpu kesa, která byla symbolem převzetí dharmy. Ty jsi za posledních 10 let začal hodně cestovat. Předtím si nemohl cestovat, jako většina z nás. Jsem nesměl. A objevil si asi i jiný světy, než si předtím znal, že jo? To je podle mě největší zločin bolševiků a bolševického systému. Právě to, že jsme tady byli uzavřeni v té naší kotlině, prostě jako nějaký, jako ty kuřata v těch velkochovech a tak dále. Prostě to bylo strašné. Když jsem pak přijel třeba do Japonska, tam jsem potkal ty Američany, kteří tam už 30 let žijou, tak jsem si připadal opravdu jak invalida, že prostě přijdeš mezi ně a teď to honit na starý kolena. Je to smutný, no. Bohužel jsem teď už v situaci, kdy už jako to cestování tím správným způsobem neprožiju. Jednak mám velkou rodinu, plno dětí, který nemůžu všude brát sebou, nemůžu od nich odjet, že to není férový. Takže do Japonska jsem si je vzal sebou. To no, do Japonska všech 6 dětí? No, tak
Měl jsem tehdy s druhou ženou teprve čtyři, čili všechny čtyři a ženu. Bydleli jsme na ploše vlastně šesti tatami, což je nějakých 3,5×4,5 metru. Takže když jsme si lehli večer na futony, v Japonsku rozděláš zasouvací prostě dveře ve stěně, vytáhneš futony, rozložíš, ulehneš. Zajímavý. Ale ty jako neuznáváš moc těch evropský, takový tradiční kulturu evropskou? Naopak. Uznávám z ní to, co mě připadá přínosný a nějakým způsobem povznášející. Je spousta věcí, které můžou obohatit ten ostatní svět, včetně Japonska, východních kultur, Ameriky a tak dále. Tak třeba antická filozofie, to je takový vykročení prostě jako k pohledu na svět, který je velice zajímavý. Já se přidržuji spíš třeba takového Františka z Assisi, který jako byl velkým přítelem všech živých tvorů a odmítal je pojídat jen proto, že náhodou jsou slabší než my a že můžeme celkem bez problému zavraždit. Já jsem si vždycky myslel, že tvoje vegetariánství pochází z Asie a ty mi tady povídáš o Františkovi Assisi. Ten pocit sounáležitosti s ostatními živými tvory, který jde tak daleko, že vlastně je nezabíjíš a nepojídáš. A to není nic novýho, co by přišlo někde z Asie a podobně. V Asii samozřejmě je třeba v té populaci, dejme tomu, někde víc těch lidí. Třeba v Indii je spousta lidí, kteří zkrátka patří to k té kultuře od dávnějších dob. Ale i v Evropě vždycky byla taková linie, která vlastně je kontinuální, jo, kde jako součást určitého spirituálního povznesení. Francouze na Turečka, tam mě spadne hlavička. Francouze na Turečka, tam mě spadne hlava. A když spadne, bude dole, budou po ní šlapat koně. Francouze na Turečka, tam mě spadne hlava. Tak mě rád nástroj, který nás tady v Evropě a v Čechách obzvlášť provázel nějakých 700 let. Ty jsi kdysi běhal v kapele Mama Bubo do půl těla, hrál si na basovou kytaru, byl si do půl těla nahatej, myslím teda do té horní půlky vždycky, a měl si vlasy až na ramena a hrozně si zpíval takovým vysokým hlasem a byl jsi taková energická figurka, neschází ti to? Jako čas od času bych si ten Big Beat skutečně zahrál. Taky mám kapelu Yamabu, s kterou si tak rekreačně dvakrát, třikrát do roka někde zahraju své písně. Já ti ukážu svůj nástroj, vlastnoručně vyrobený, na který hrávám při těchto příležitostech. Tady někde, ano, baskytara vlastní výroby a konstrukce. Bezprašcován, že jo, a hraju na ní paličkou. Nástroj skutečně moc veselý. A když se to pořádně osolí, tady vidíš Fender za sebou, 100W zesilovač. Má to něco do sebe. Myslím, že je z toho vidět, že jsem začínal nikoliv jako vážnohudební, ale jako alternativní hudebník. A to je možná taky důvod toho, že se dokážu na řadu těch věcí dívat z trochu jiného pohledu, než bývá v té mé branži, tedy těch skladatelů soudobé vážné hudby zvykem. Myslím si, že ten opačný přístup, kdy někdo absolvuje klasické vzdělání a snaží se pak třeba nějak i proniknout do těch jiných vrstev a žánrů, že je nesrovnatelně těžší a já osobně neznám nikoho, koho by to nelimitovalo a kdo by pak neměl určitý předpojatosti v těchto věcech a tak. Takže je lepší začínat jako divoch a kultivovat se, než začínat jako kultivovaný hudebník a snažit se zdivočet. Jo? Já mám pocit, že to je určitá selektivní výhoda, že ti to prostě ty obzory otevře. Tak a všimněte si speciálně dechového nástroje. Argul dáme napravo. Nad pohárový buben Darboka. Argul, příbuzný tohoto
Jeden tady sebou mám, nebo dva dokonce. Vidíte jednoplátkový šalmajový nástroj. A zaposlouchejte se do toho zvuku, který, jak slyšíte, není přerušován pro nádechy, ale zní kontinuálně v jednom nepřerušovaném tónu. Jak to, že máš tak hrozně hustý obočí? No, já bych řekl, že to je moje vlastní zásluha. Vždycky jsem si přál se podobat Leonidu Brežněvovi a myslím, že se mi to trochu daří, ne? Ještě ty chlupatý uši. Chlupatý to je jedna uši, z věcí, no. Který jsem taky uchránil. Na to si brousili zuby samozřejmě nejvíc, protože všichni mají pocit, že ty chlupatý uši, že to je cosi jako prostě odpudivého, a já jsem si jist, že to naopak jako je znak mé příslušnosti k živočišné říši. To asi si ti dobře chytují ty zvuky. Ale já jsem to objevil poměrně pozdě, když mě v tom vězení nakonec stříhali na předpisový účet, že jo, to tam tenkrát bylo nařízeno, tak já do té doby jako mánička vlastně jsem ty uši nikdy pořádně neviděl. A najednou mě ostříhali a já jsem tady měl takovýhle jako chlupy na uších a oni taky chtěli stříhat ty uši a to jsem se teda ohradil a v předpisech nic takového nebylo, takže mě nechali uši zarostlý. Jinak jsem byl dohola. Flétna Šakuhači, která byla privilegiem tedy těch zenových mnichů, něco ty komuso, sloužila taky k nonverbální komunikaci. Oni museli mimo chrám vždycky nosit tady ten klobouk, že jo, tengaj na hlavě, a vlastně neměli tvář. A v případě, že jeden mnich potkal druhého mnicha, tak údajně ten první z nich namísto pozdravu začal hrát skladbu Jobitake, volání bambusu. Ta vypadá takhle. No a druhý kolega v tu chvíli odpovídal skladbou Ketake, odpověď bambusu, která je vlastně to samé, akorát oktávu níž. Čili to vypadalo takhle. Když se setkali, tak hráli skladbu Gutai Kyoku, setkání v tváří v tvář a tak dále. Měli spoustu dalších kousků vymyšlených vlastně pro určité typy nonverbální komunikace, protože jako mnichové nicoty byly jen prázdnotou vytvarovanou do podoby těla. Takže vlastně ani neexistovali. Když se vrátíme k té moderní, vážné, jak jsi to říkal, soudobé vážné hudbě, tak není tato soudobá vážná hudba podle tebe v nějaké slepé ulici? Podle mého názoru ne. Tak jako nikdy nebyla a nikdy nebude. Prostě zkrátka je tady pár lidí na světě, kteří mají pocit, že prostě je třeba hledat nové cesty, že to, co už bylo řečeno dostatečně dobře, aby nebylo nutno to soustavně znovu a znovu opakovat a nějakým způsobem to nivelizovat rozmělňováním. To nikdy nebyla záležitost masová. Pozdní Beethovenový kvartety nikdo neposlouchal, právě tak jako umění fugy se poprvé hrálo od Bacha, že jo, prostě až ve 20. století. A do té doby to nikdo nepovažoval za hudbu. Dneska víme dobře, že to je jeden z nejúžasnějších jako intelektuálně hudebních výkonů, jaký kdo kdy předvedl. Tyhle ty věci prostě, myslím, není potřeba jako zdůrazňovat. Moji studenti v rozborech skladeb musí absolvovat rozborem nějaké skladby aspoň z 20. století, že jo, a tak dále. A vždycky se jim snažím tyhle věci pouštět. Proto jsem třeba udělal tady premiéru českou skladby Johna Cage In Leds, kde prostě jsou to v podstatě tři hráči, kteří čvachtají na mušle naplněné vodou a jeden z nich k tomu prostě troubí a jde do toho ještě zvuk ohně a takovéhle věci.
To jsou věci, o kterých my se dočteme v dějinách hudby, ale nikdo to nikdy neslyšel, protože to prostě tady nikoho nenapadne zařadit na koncert. Tak tohle je jedna z takových věcí, který bych rád ještě tady doplnil a spopularizoval a prostě dal jim tu jejich pozici, kterou mají mít, co prostě je běžnou součástí hudebního života. Hele, a budem na tom pracovat. Je to ještě hudba, když se čvachtá na tři hušle a hraje se k tomu? Je to hudba? No samozřejmě, je to organizovaný zvuk. Co jiného je hudba? Hudba je prostě určitý typ chování, které komunikuje prostřednictvím zvuku a ten zvuk může být organizován nejrůznějším způsobem, může být zorganizován jako prostě třeba zvuky symfonického orchestru uspořádané v klasicko-romantickém duchu, ale zrovna tak to může být prostě křikové parlando australských aboriginců doprovázené hrou na didgeridoo, že, které nemá žádné tónové otvory a žádnou melodii na to nikdy nezahraješ. Prostě na to můžeš prostě jenom rytmizovat a obojí je nutně hudba. Druhý model je, když se na chvilku podrží v dlaní, tak je to vlastně 3 plus 5, čili na 4 doby. Raz, dva, tři, raz, dva, tři. No a pak je potřeba to hrát každou rukou zvlášť. A ty dva vlastně rytmické modely nestejně dlouhý se vzájemně přelívají. Mám pocit, že právě ta muzika mi hodně jako vlastně umožňuje čerpat energii. Jednak to, když člověk hraje, to je vlastně forma modlitby. Toho prostě promlouváš a modlitba, člověk promlouvá, Bůh naslouchá. Někdy i lidi, kteří jsou okolo. A když komponuješ, tak to je naopak, ty nasloucháš Božímu hlasu, to je jako meditace. V meditaci člověk naslouchá, Bůh promlouvá. Čili obojí je forma vlastně čerpání kosmické energie. Mám pocit, že zrovna ta hudba je jedna z takových nejlepších možností, jak čerpat v tomhle světě. Čím bys chtěl být v příštím životě? Asi zase muzikantem. Mám pocit, že to je tak jako nepotřebný způsob existence, že je to krásný.